Čus lidi, já jsem Jirka, zdravím vás u dalšího videa. Omlouvám se, sliboval jsem video v 19.00, ale bohužel jsem nestíhal. Furt s kámošima řešíme důležité věci, takže se omlouvám ještě jednou. Prostě teďka se jdem na to natáčení víc. Videa budou vycházet častěji. Takže jako fakt ještě jednou se na mě lidi nezlobte, že vydávám video takhle pozdě, skoro v 8 večer. Chápu, no, sliboval jsem v 7, to jsem nestihl. Takže to točím teďka, no. Takže, jako... Doufám, že tady ten YouTube kanál bude dál a dál stoupat na tady těch odběratelech, co mám. Teďka mám nějakých 256 nebo 255, teď nevím. Ale asi jo. Ale fakt jako... Teďka... Koukám na... Datart, na nějakou webku, pořádnou. A koukám po nějakým drahým mikrofonu. Který bych mohl používat na streamování, abych měl... čistý zvuk. Takže, jako, podle toho, jak budu mít peníze, no. Fakt jako, já jsem teďka dal 50 tisíc za novou sestavu kompů. Takže jako, fakt jsem teďka na nule, nemám ani korun teď. A potřebuji peníze na... to, abych si koupil ještě tu webku. Webku a mikrofon. Třeba nějaký mikrofon, co mění barvy. Já jsem koukal na Datart a stál nějakých 1999 korun. Takže skoro dvojku, no. Takže dám dvojku za mikrofon. A pak dám plácnu 5000 vole za nějakou webkameru. Protože čím víc dražší věci do toho dám, tak tím lepší to bude mít kvalitu a bude to mít lepší zvuk. Což vy asi chcete, že jo, abych měl lepší zvuk. Což chápu zase. Takže jako... Doufám, že mě lidi za to neukamenujete. Takže... Prostě budu... Teďka přemýšlet nad tím... Jak... Prostě sehnat peníze bez brigády. A ta nová učitelka, co mám teďka v té nové třídě, tak tam mi řekla, že jako mě určitě do práce nepustí. Takže jako... Teďka fakt jako peníze nemám, no. Takže to bude na hovno teď lidi. Potřebuji tyho nějak... Abych si to mohl prostě dovolit, si tady to koupit. Mamka taky peníze nemá, táta taky ne, ty má jenom platební kartu. A já svůj bankovní účet a svůj bankovní kartu nemám. Že by se posílali peníze ke mně. A abych si mohl koupit prostě tak do vybavení pro vás.
což vy určitě chcete, abych měl lepší kvalitu videa a lepší zvuk, takže jako... mi určitě napište, co si lidi o tom myslíte. A napište mi, kolik bych měl, já jako začátečník ještě prej na YouTube, takzvaně prej, kolik bych měl na začátek do toho vrazit. Já teda říkám teďka jako, čím víc dražší věci, tím lepší kvalita videa a lepší kvalita zvuku. Protože tam ta webka, co jste vy mohli vidět v plno mých videích, na streamech, tak to byla úplně v píči. A prostě, když už přestala fungovat, tak jsem udělal to, že jsem ji rozšlapal a hodil oknem. Takže jako, byl to kšunt, no, z Alzy. Co jako? Takže jako je vidět, že prostě Alze se nedá důvěřovat tady v tom. Takže jako, asi tak, no. Takže mi lidi napište, kolik bych měl podle vás do toho vrazit peněz, aby se vám nový videa kvalitnější líbila prostě. Já mám teďka nový monitor od narozenin, od 2.9. A má 40 giga RAM, ty vole, takže úplná pecka. Tam ten monitor, co jsem omylem rozbil, tak měl jenom 30 giga RAM. Ale teďka mám 40 giga RAM, takže jako úplná pohodička, ty vole. Protože ono to v nastavení si dá ty giga RAMy zvednout. Takže já jsem si to zvednul na 40 giga RAM. Takže to má víc, než ten monitor má mít. Má mít jenom 30 správně, ale prostě správný streamer prostě má vědět, jaký on potřebuje gigaramy. A já debil, vole, jsem si to zvednul prostě na 40 gigaram. Protože furt se ten monitor jakože zhasínal, furt jakože se zatmaloval obraz, a když jsem to zvednul na těch 40 gigaram, tak už se takhle nezhasíná. Takže jako já jsem teďka docela spokojený, ty vole. Ale nevím, jak jsem to udělal prostě, ale nastavil jsem to, takže úplná pohodička. Takže dávejte lajky, odběry, komentáře a napište mi dolů do komentářů, kolik bych měl do nového vybavení vrazit peněz. A čus!